Dneska si dáme vánoční kiwi. Můžu začít? Vezmeš? Je to něco jednoduchýho. Ježišmarja. Jak dopadl předvánoční zápas v Plzni před 2 lety, kdo 23. prosince 2020 rozhodl? Vyhráli jsme, to vím, ale kdo rozhodnul? Myslím si, že to byl... Vyhráli jsme 1-0. Pepa a... Hušbauer? Ne, to už tady nebyl. To už tady nebyl. Skoda jsem to zkusil. Ale ty dlouho nehraješ, že? Byl to 1-0 a gol dával... Byl to... Niko po centru. Niko byl centr z boku a Niko pasírou. A já ti pomůžu, když vidím, jak si ne, došlo. Ne, já jsem si to chtěl to. Takže byl to Pepa Hušbauer, jo? A... Ne, byl to Niko Stanču, jdeme dál. Jo, tak já si tu jednoduchou otázku. Tak jasně, přece se dneska nestrapním, ne? Jak slavíte Vánoce? Tak 24. se svojí ženou a po zbytek vždycky objedeme na naše... Ne, Poprvý. Ale poprvý, ale sešli. Poprvý, ano, se ženou budu slavit a 25-26 se zbytkem rodiny. Ne, Vánoce mám rád, tím se tráví s rodinou, tak ty svátky miluju, takže jsme všichni pospolu a užívám si to. A rád dělám radosti ostatním, takže si to užívám, jsou všichni šťastní. Už mám nakoupeno, já jsem takový blázen, že vždycky nakoupím měsíc dopředu. To jsi už dobrý, já nemám ještě nic. Mě to těší, jo? Tak jako ježišmarja, to je pitá, ne? Proč se dávají pod talíř rybí šupiny? Abychom měli štěstí, nebo ne. Abychom měli peníze, nebo já nevím. Peníze, že jo? Jak taky, no, tak... Tam dáváš každý rok, viď? takže peníze, abychom byli bohatý. Tak. Tak já jdu do těžký, vička. V jakém století se v českých zemích poprvé rozsvítil vánoční stromeček? Tak tohle vůbec nevím a nebudu tady pálit od boku, nevypadám za vocase. Ty víš? No, v jakém století, jo? V jakém století? Je to v 19. nebo 20. nevím. Jo, teda... Já bych dal 17. teda, říká Šuber. 17. století bych dal. Se rozsvítil, ale se rozsvítil. 17. dobře, jo? Tam je napsáno se rozsvítil. Jo, ale tak, ale to je, ale svíčka, kdyby tam byla svíčka, to je jasný, že to je 17. že jo? Ježiši Mary, ale rozsvítil, tak to je 19. je to tak. No. A ty si myslel, že 17. století měli žárovky už, jo, ty barevný. Ne, tam je, když se rozsvítil, tak jsem řekl 19. jo? Kdyby to bylo svíčky, tak to je jasný, že dřív, že jo? To jsem to trefil. Paráda. No, já měl taky pravdu, ale. Tak, děkuju. Takže já si dám zase těžkou, jo? Kolik jídel byste měli ochutnat během štědrovečerní večeře na Ukrajině? Na Ukrajině? Kolik jsi měl ochutnat jídel, jo? Ty krásno, tak když si to vezmu u nás, když máme kuřecí, vepřový, řízky, králika, klobásu s žilovinou, salát, že jo, to je jasný k tomu. Já nevím, tak u nás je to de facto 4-5, tak řeknu 7. Já dám... Když to je takový, tak byl pro mě hodně, tak já dám 9. Ještě víc, jo? Jako o hodně víc? Tak dám 12. 11. Ty vole, jsem fantastický. Co pak, já nejsem důchodce, ty vole, abych do fáze týzlu, ty vole. Kdy je svátek tří králů? Melichar, Baltazar a... Jaký? Okay. No vím, no, já mám jazyku. Kašpárek, no. Kašpár. Melichar a Baltazar. Tak chápeš, to oni nám dávají otázky. Tak oni z nás udělá blbce a neví. A oni sami neví, ne? Tak kdy to je teda? 6. ledna. 6. ledna, jo. To říkám.